Tak, já už jsem v jednom videokastu mluvil o zkušenostech z benzínových pump. Ještě mám jednu. A to totiž, když se bavím s těma lidma, kteří tam pracují, tak asi dvakrát mi ty lidi řekli, že z nějakého důvodu mě ty lidi, kteří pracují na benzínových pumpách, přijdou jako velmi, velmi nespokojený. Že jsem snad ještě nepotkal člověka, který by fakt zářil a říkal, hele, já to tady fakt miluju, jo, že většinou to jsou stížnosti. A že dvakrát si mi ty lidi stěžovali, že na ně posílají tajného zákazníka. A mě to připomnělo můj starý život, kdy já jsem pracoval v marketingu. A tajný zákazník byla v podstatě technika, kterou my jsme využívali k tomu, aby jsme prověřili to, jak fungují lidi na obchodech, kde jsme prodávali svý zboží. A z toho dnešního pohledu mně to přijde úplně absurdní, jo, že stačí, já nevím, jestli to slyšíte poprvé, tajný zákazník, mystery shopping, mystery shopper, zkuste zagooglovat, uvidíte, že vám vyjede spousta firem, který se tímhletím zabývají. A mě prostě zaujalo, jak mě to dřív přišlo úplně normální, že existuje takováhle technika, že prostě prověřujete svý zaměstnance. A dneska mě to přijde absurdní, přijde mi to, jako jsou takový ty pořady, jestli to ještě dneska je, ale bývalo to, myslím, na Evropě 2, kde jste si tam mohli zavolat a poprosit toho moderátora, aby předstíral, že je, já když bych chtěl prostě prověřit svoji Péťu, tak bych prostě se s moderátorem Evropy 2 domluvil, že jí zavolá a řekne, hele, ty jsi pěkná kočka, já bych s tebou chtěl skočit na kafe nebo něco. A teď já bych vyslal na telefonu a poslouchal bych, jestli Péťa půjde nebo ne. A v momentě, kdyby šla, což by většina lidí by šla, myslím si aspoň, tak bych do toho vstoupil a řekl bych, a mám tě, a dostal jsem tě, a jsi mě nevěrná, a je to, a já to věděl. Jo, tak prostě mě přijde jako by ukázka té nedůvěry, která panuje v naší společnosti. Jo, a že víte, když je nedůvěra, tak je jištění. Když nevěřím, tak se prostě musím jistit. Tak píšu směrnice, procesy a další procesy. A další procesy, teď si to nechám schvalovat všechno, musím to kontrolovat, odposlouchávat, chodím za právníkama, píšu haly smluv za notářema, stojí to strašných peněz, strašných lidí se tomu věnuje. Je to naprosto neproduktivní, ale my to hold musíme dělat, protože žijeme ve společnosti, v jejíž DNA je prostě nedůvěra. A teď si říkám, že by to bylo, že ono to není takhle černobílý, jak to teď prezentuju, že tajný zákazník je v podstatě super, odposlouchávat lidi je super, pakliže se na tom s těma lidma shodneme, jo? Že si prostě řekneme s lidma v manšaftu, že občas přijde někdo, kdo s náma nemá vůbec nic společného a zkusí si u nás nakoupit a zaměří se na x věcí, na kterými se zaměřujeme a dá nám zpětnou vazbu, tak je to fenomenální zpětná vazba. Ale pakliže se nějaký někde management rozhodne, že bude takhle kontrolovat svý zaměstnance, tak si myslím, že to je úplně blbě. Tak je to jenom další hřebíček do rakve toho vztahu, tý už neexistující, ona nikdy neexistovala, že jo, u většiny zaměstnanců klasických. Vášně, jo, že to prostě člověka nemůže bavit. Vás to prostě, vy máte strach, to prostě dělá strach, když víte, že vás prostě může někdo zkontrolovat a seknout za to, že ty lidi na té pumpě mi říkali, že je pak za to vyhodí, že musí nabízet nějakou tu čokoládu a já nevím co, a když to nenabídnou, když se prostě nezeptají, jo, nebo když se správně neusmějou, že se prostě musí usmívat, tak je prostě vyhodí, no. Tak si říkám, prostě to je blbě, jo. Tak zase co s tím, jo, tak prostě mluvme o tom, divme se tomu a hlavně vy, co máte nějaký biznis, tak prostě to postavme svobodně, jo, postavme to na důvěře, spíš než na hierarchii a procesech a zaměstnancích a manažerech a kontrole a cukru a biči. Jo, že tyhle ty metody jsou fakt pasé, jsou, je to efektivní kolikrát, je to efektivní, ty lidi tam jsou kolečka, jsou čísla, dají se vyměnit a on to prostě jede, ale myslím si, že je víc a víc lidí jako já, který prostě nebavějí otravený zaměstnanci, který prostě mají strach, že jste přišel zkontrolovat. Jo. Prostě já chci kupovat od lidí, který to baví, který žijou tím, co dělají. Jo. Takže tak. No. Takže tajný zákazník, zvažme, jestli to využít a jestli jo, tak prostě jak.
Takže tak. Čau.